Halo, spíte? Nespíte? Můžete toto vyjet, jo? Děda se bude oblékat? Děda se bude oblékat? Jo, jasné. Kačenka už je unavená. A co to? Jo? Ujte vodárky. Tady na vrchu je půle stancuje. Protože já jsem si takovou manželku vzal. Vy tam to tak trvá 10 minut, jo? Kdybyste tam nebyli, tam budeme, jo? Takže buď počkáte vy nebo vy. Ne, nikdy to jo, já jdu ještě do jídličky potýrata. Jo? Takže už jdu taky Pavla, ne Pavla, to už stačí. No, však to máte, ale tak jak se utáhne. A už Tereska tak přecházá. Každého má nějak vadilo. Ne, ta byla ona se tášila. No tak, víte, jsme se učili, že když já opatří a slušně nejde chlapa, teda pokud do hospodí a ona tam byla. Nejlepší byla Pavla, nejlepší byla Pavla, ne na Pavla. Tady Pavla jsem. A mě pije, přijúkáš, dám to vyslovo. Dívej se, vidíš to? Jsi viděla to? Já nejsem taková. Prostě